Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Je to 16. díl už. A jdeme na teda hrát. Už to mám hodně těch videí, docela. Ale dneska těch 20 videí stihnem, to vám říkám na rovinu. Před chvílou jste mohli vidět video 15. ze Subway Surf. Už jako 15. video, jako už. Žádný youtuber by takhle rychle i nenatačil. I můj kámoš, který už natáčí taky, no tak teprve má 6 videí a začali jsme úplně stejně spolu. Tím nechci nějak to, jako se mu posmívat, že má málo videí, ale no to tak prostě říkám. Já jenom říkám, že jsem opravdu hodně rychle stihl natočit tolik videí. Sice needituju, protože první chci mít také pitomé a potom je mít dobré. Snad to pochopíte, ne? Ajajaj. Co to sakra bylo? Co to bylo? Škoda, že třeba kdyby jsme se tomu policajtovi vyhli, jakože třeba on by běžel úplně sprintíky za náma a já bych jenom zastavil, on by běžel nějak blbě. Tím by tam za mnou běžel. Takže. Já jsem si myslel, jako, já už vím, jak se dělá outro, všechno. Outro teda, furt říkám outro. Vím, jak se dělá outro, vím, jak se dělá, abych si na to klikl, ono se mi zobrazilo to video. Všechno vím. A všechno taky budu vědět. Jako samozřejmě, že budu vědět všechno. Ale kdybych to nevěděl, tak bych to asi nezveřejnil na YouTube, protože já jsem vydal video a já jsem zapomněl, jak se dává k videu štítek. Takže jsem blbec. Takže jako úplně hovno video tam bylo. Vy jste si to možná ani nevšimli, ale já jsem si to všiml. Rapapa. A já jednou tak běžím a dávám mi to prachy. Dobré, ne? Dívejte se. A já už se těším, jak už budu mít hotových těch 100 videí, protože nevím, proč jsem takový šílený, nejšílenější youtuber na světě, jo. 100 videí z nějaké blbé hry, jo. To mě napadlo, nevím proč, ale je to tak prostě, je to tak. Alespoň těch videí budu mít hodně, ne, jako. Samozřejmě, co lidi? Jo, prošli jsme křákem. A vypadni ty policajte blbej. Dobré, díky. Teď můžu jít klidně narazit do nějakého jiného křoví. Ale to tady žádný není. Vypadni blbečku jeden. Vidíte to? Vidíte to, jak mi to jde? Vidíte to? Dělej. Ne, vypadni ty policajte jeden. Vypadni, ale dělej. Teď jsme pěkně srát. Jo, co to bylo? Co to bylo? Já jsem udělal kotrmelec a hned jsem vyskočil. To bylo úplně dobré. Ty vole, mě už to jde. Budu se tak dementní. Kreten jsem, úplně kreten. Co vás nejvíce baví lidi? Sledovat youtubery anebo sledovat hovno?
Mě baví spíš youtubery, jako. Nebudu sledovat. Jako moje videa jsou hovno. Teda ale zatím. Ne, jako nejsem nějaký blbeček, že budu říkat úvod natočím, nejsem takovej, vole. Jo, vole, natočím úvod. Takže čaute lidi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát je tady úvod a řeknu vám, co budu natáčet. Takže budu natáčet Flappy Bird, jo, Flappy Bird. Budu natáčet hejtovací videa, budu natáčet tutoriály, i když nevím na co, a budu natáčet blbosti, takže budu natáčet kraviny hlavně. Takové jako, že prostě tam děláte blbosti, jo, to budu natáčet, jo, blbiny. Teď natáču úplně kluci ze třídy, oni normálně si založili YouTube kanál. Jo, jednou jsem začal tím kámoš, který se jmenuje Alex Bedrunka, jo. Jeho kanál máte mimochodem v popisku link na něho. On začal natáčet na YouTube jako první a potom mě to nějak chytlo, já jsem to chtěla jednou zkusit, mě to nějak chytlo a začal jsem natáčet taky, natáčel jsem vlogy, natáčel jsem vlogy a mě to nehorázně začalo bavit a potom začali ještě ostatní kamoši, kluci se třídy natáčet taky normálně, to bylo strašně dobré, jak oni se toho strašně hodně chytli. Oni se nám teď ještě posmívali, že natáčíme na YouTube, ale ještě začali oni a oni teď natáčí videa. Mimochodem, jak editovat videa, to jsem se naučil od Karbíka Věrného, nejlepší Karbík, nejlepší youtuberka, nejlepší prostě, taky máte kanál v popisku, jo, ok, od Karbíka, jo, sice nevím, proč tady tam nějaké youtubery, ale máte v popisku prostě kanál, no. Určitě na něj mrkněte. Takže, už natočíme 7 minut. Tak. Já už kručí břicho, protože jsem dlouho nejedl. Jako jedl jsem, ale teď úplně vůbec nejím, protože se mi nechce. Nechci jíst. Vidíte? Já si to vždycky reknu ten vlak, takže vždycky myslím, že mě srází, ale jo, a dívejte, teď ho přeskočím. Jajajaj. Ale to zase bude těžké, já zase musím dělat odkaz na ty, nebo já to radši dám tady máte v kartě ty oba dva youtubery a youtuberku, jednoho youtubera a youtuberku, nebo já vám dám rovnou tady do karty, nebo ne, já nevím, já nebudu dávat nic do karty, já to dám do toho, do popisku prostě máte. Máte tam prostě v popisku od kamošů kanály a tak dále. Ne, dám tam jenom od Karbíka a od toho, od Alexe Bedrunky. Karbík.cz. Dobře, tak to se mi povedlo, dobře, výborně. Vidíte, dobře mi to jde. Teď mě ten policajt snad ani nedohoní, protože jsem rychlý jak čupka.
Takže já toto video ukončím, protože už za chvilku bude 10 minut, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě zanechte like, napište nějaký pozitivní komentář a odebírejte kanál. A jinak kanály máte v popisku, čau.